Teď. Žili byli děd a bába. Jednoho dne děd zasadil řepu. Řepa mu po čase vyrostla a byla veliká, převeliká. Jednou přišel dědeček na zahradu a snažil se řepu vytáhnout. Táhl, ale řepu nevytáhl. Přivolal si tedy na pomoc bábu. Bába se chytla dědka, dědek řepy a táhli, ale řepu nevytáhli. Tak babka na pomoc přivolala vnučku. Vnučka se chytla babky, babka dědka, dědek řepy a táhli, ale řepu nevytáhli. Tak vnučka zavolala pejska. Pejsek se chytil vnučky, vnučka babky, babka dědka, dědek řepy a táhli, ale řepu nevytáhli. Tak pejsek zavolal na pomoc kočku. Kočka se chytla pejska, pejsek vnučky, vnučka babky, babka dědka, dědek řepy a táhli, ale řepu nevytáhli. Tak kočka zavolala myš. Myška se chytla kočky, kočka pejska, pejsek vnučky, vnučka babky, babka dědka, dědek řepy a táhli a řepa udělala rup a byla venku.